zklidnění dopravy a bezpečnější prostředí pro všechny, kteří jezdí tramvajemi. To je účel rozšíření tramvajových ostrůvků na Klatovské. Ale dobré zprávy pro nás mají také Bolevecké rybníky. Vítejte u nejnovějšího dílu pořadu Plzeň v kostce. Tramvajové zastávky na Klatovské třídě, kde se denně pohybují tisíce lidí, jsou bezpečnější. Další dvě místa nechalo město rozšířit, aby tu pasažeři mohli pohodlně vystupovat a nastupovat. Cílem této úpravy bylo rozšířit tramvajový ostrůvek. Zde na Masarykovo náměstí byl skutečně mimořádně úzký a protože podél vlastně není prostor jedině na úkor jízdních pruhů, tak došlo k tomuto zúžení na jeden jízdní pruh. Na zásobování se myslí a to bych řekl, že v tomto případě byl větší problém než samotné zúžení, protože kvůli tomu, že původně to zásobování využívalo jeden z těch dvou jízdních pruhů a to teď nepůjde, tak jsme museli ten zásobovací box umístit částečně na chodník. Ten nástupní ostrůvek tam byl velmi úzký, hlavně studenti, žáci těch místních škol, když tam ráno vystupovali v době špičky, tak kolikrát vystoupili až do jízdního pruhu, takže bylo zapotřebí s těmi zastávkami něco udělat. My připravujeme projekt celkové přestavby celého toho prostoru, takže ve směru z města bude jeden jízdní pruh, ve směru do města zůstanou zachovány dva jízdní pruhy. Než se ale kompletně místo přebuduje, přistoupilo město k dočasnému řešení a stejně tak je nově upravená i další tramvajová zastávka na Chodském náměstí. Zabývali se tedy odborníci tím, jestli chybějící jízdní pruh neskomplikuje dopravu a nebude způsobovat kolony? Byly různé návrhy. Počítali jsme varianty s jedním pruhem ve směru do centra, s jedním pruhem ve směru z centra a právě výpočet doložil, že v tomto místě by měl stačit jeden pruh, protože tato křižovatka není tím problematickým bodem. Tím je Belánka o křižovatku dál, takže samozřejmě nelze vyloučit, že se sem budou dostávat vzdutí z té křižovatky Belánka, ale není to tak, že by tudy neprojel dostatečný počet aut v tom jednom pruhu. V centru Plzně ve Smetanových sadech před hotelem Slovan si mohou kolemjdoucí všimnout zvláštního jehlanu ze síťoviny. Jde o speciální protisluneční ochranu pro nedávno vysazený buk. Odborníci zjistili, že strom v horkých letních dnech trpí a usychá, protože ještě dostatečně nezakořenil. Aby ho tedy uchránili před vedry, dostal tuto nezvyklou ochranu. Postupně by se role měly obrátit a buk se stane slunečníkem pro město a procházející lidi. Na půdě jednoho z domů v centru města připravuje Plzeň holubník. Ten má sloužit především k tomu, aby odborníci mohli regulovat počty těchto ptáků a postupně je snižovat. Podobné holubníky jsou v provozu v několika českých městech a zcela běžné jsou v zahraničí. Tak je 21. století a myslím, že by se holuby měly redukovat zejména humánním způsobem. Žádné trávení, žádné střílení. Myslím si, že právě přirozené odebírání vajec právě v holubníku, který město buduje, je tím správným příkladem. Pokud se realizace našeho městského holubníku osvědčí, tak budeme realizovat další například na Skrňanech. Až do 1. září je možné v galerii města Plzně navštívit neobvyklou výstavu Anti-Sound Post-Language. Multimediální prezentace se zaměřuje na neobvyklé využití zvuku a řeči v uměleckých dílech. Někteří umělci se třeba nechali inspirovat náhodně odposlechnutým dialogem cizích lidí nebo reagují na současný informační chaos. Většina děl je prací absolventů a pedagogů Fakulty designu a umění Ladislava Sutnara. V neděli 1. září navíc návštěvníkům zdarma nabízí workshop, aby si lidé sami vyzkoušeli moderní výtvarné prostředky. Vnitroblok v Guldenerově ulici v Plzni na Slovanech prochází velkou rekonstrukcí za víc než 8 milionů korun. Místní se dočkají nových parkovacích míst, která tu dlouhodobě chybí, ale také se opravují chodníky, obrubníky, místa pro zeleň a radost budou mít i děti. Součástí revitalizace vnitrobloku je i rozšíření a modernizace zdejšího dětského hřiště. Rozkopání místa využila i vodárna a nové tak budou i vodovodní a kanalizační trubky. Letní osvěžení u vody hledá v těchto dnech stále víc lidí a odborníci potvrzují, že v Plzni, ale i v celém plzeňském kraji se zatím drží velmi dobrá kvalita vody. Koupací vody v plzeňském kraji jsou v relativně vyhovujícím stavu, nebyl vydán žádný zákaz koupání. Kvalita vody v některých rybnicích je velmi dobrá, spíše se zhoršená kvalita objevuje na
Košuteckém jezírku, potom jsou to přírodní koupaliště v Klatovech, Strážov, Žihobce. Vodu hygienici hodnotí jako ve škole. Konkrétně v Plzni má Košutecké jezírko trojku, naopak neobvykle průzračná a nezávadná je voda v Boleveckých rybnicích. Ty dostali jedničku. Situace je výborná, protože všechny rybníky, které sledujeme jako místa pro koupání, což je Šídlovský rybník, Kamen rybník, Senecký rybník a samozřejmě Velký Bolevecký rybník, vykazují pořád vysokou kvalitu vody s minimem sinic. Pro návštěvníky koupališť je důležitá především průhlednost vody, která je viditelná pouhým okem, a zakalená voda k osvěžení zrovna neláká. Ta průhlednost na těch plzeňských rybnicích je, všude se pohybuje mezi 1 až 2 metry. Tady konkrétně na Boleváku jsou to 2 metry, což je velmi pěkné. Teplota teď v současnosti je kolem 24 stupňů. Samozřejmě každý ten rybník maličko je jinak teplý, je to rozdíl 1-2 stupně, takže většinou ten Bolevák bývá skoro nejteplejší, pak hned je Kameňák a pak ostatní rybníky. Díky, že jste se dívali. Užívejte si léto, i když se prázdniny už nezadržitelně blíží ke konci.